Prezentace žen je v dnešní době ubohá. Ve skutečnosti je víc než ubohá. Skupina homelessáků se udělala nad hlavními médii a vláda nám, že nám lže. Jada Pinkett Smith je ve skutečnosti stělesněním ženské narcistky. Přitom máme inteligentní ženy jako Candace Owens. Dávají nám před ksicht jen samý maňasy, kteří pomůžou jakýkoliv agendě, když jim udělají reklamu. Cardi B se přímo vytentovala na Instagram Live a lidi se tomu jen smáli. Kim Kardashian se prokouřela cestu k miliardám, jen aby ona a její plastikový manžel, obskakující i její sestry, nás přiměli se cítit fyzicky nedostačující. A my se pak honíme za podobou mrchy, kterou ve skutečnosti každou z nich dostalo k rozvodu, nevěře a kupačkám na národní televizi pro naší zábavu. A jako by to nebylo málo, zapneš si předávání hudebních cen, kde všechny ženy repují vulgární rap napůl nahatý, kde přefikují svůj protějšek nebo tverkují na pódium. Jediný feministky, co získají pozornost, jsou maskulinní lesbičky, co nenávidí muže, ale zároveň se snaží vypadat jako oni, nebo trans ženy, který se pokouší eliminovat klasifikaci ženy. Zároveň buzerují muže a představují novou formu utlačování, což mi hlava nebere. To vše za zástěrkou falešných cecek a paruk. A aby toho nebylo málo, tak dají cenu žena roku Brucey Jenneru, když přijde na pódium se svým cinkacím panáčkem pod plesovými šaty, aby řekl ženám, že jeho největší výzva byla co si vzít na sebe. Ne rozdílnost platu, sexuální obtěžování, domácí násilí, obviňování obětí znásilnění. Ne, on se zajímá, co si vzít na sebe. To si dělají prdel, ne? A pak jsou ženy, co nás reprezentují, chtějí nás idealizovat v sexualitě ve jménu rovnoprávnosti, jen aby se otočili okolo sebe a klanili se bejvalýmu chudákovi, který se prohlašuje jako alfa muž, protože cvičí a vydělal prachy z podcastu. Tihle přehluší ty, co jsou romantičtí, respektující a emocionálně inteligentní, bo jsou zesměšňováni kvůli platům, kvůli kterým s nimi bojujeme. A pak říkáme, že nejsou pořádní muži. A to kvůli prachům. To mají v rukách hlavní média a americká vláda. Strkají ženy do žalostného bodu, že jsme rozděleni, eliminováni od romantiky a praktických pohlavních rolí. To, aby jsme zdvojnásobili sílu otroků a rozhodili stabilitu rodin a stali se všichni nekončící automaty na peníze, který vláda jen vybírá, dokud se neudřem a neumřem. Na mizerných platech, který nedokážou zastat šťastný a zdravý život. Řekni, co mi uniklo a co jsem řekla špatně.